Letošní zahájení turistické sezóny 1. dubna na státním zámku Bučovicích začalo zcela netradičně. Bučovický zámek totiž navštívila Česká televize, která z renesančních prostor vysílala od 6 do půl deváté v pořadu Dobré ráno živé vstupy. A tak se diváci veřejnoprávní televize mohli seznámit s Bučovickým zámkem a jeho nadcházející turistickou sezónou. Samotným pořadem provázel Honza Musil a Monika Brinzáková. Natáčení se také zúčastnila jako host známá herečka Kateřina Macháčková. A čím tedy začne, nebo vlastně již začala sezóna na zámku? Do 10. dubna potrvá výstava Jaro na zámku Bučovicích. Do tohoto data mohou návštěvníci na prohlídkové trase zhlédnout ryze jarně vyzdobený zámek a reprezentační sály v květinově renesančních aranžích předního českého floristy Slávka Rabušice. Jedná se o květinové aranžmá, v nichž dominují cibuloviny a také kamélie ze sbírky zámku Rájec nad Svitavou. Květinová aranžmá jsou instalována na prohlídkové trase zámku v renesančních sálech.